do začátku a do úvodního vhazování. Chybí 4 minuty a 24 vteřin. Jakub Kovář i přes masku lze vidět pekelné soustředění. Oproti předpokladům zahajovací sestava. Dva hráči, kteří se potkávají v NHL, teď skříží své hokejky. Na úvodním buli tenkrát nakládal Blaťák. Lars Eller. A tady zůstal nepokrytý Morten Motzen. V první třetině už se nic nestane. Experiencen. Larsen. Franz Nielsen udělal to šikovně, ale v poslední chvíli Jakub nakládal. Lukáš Krajíček, Plekanec. Znovu z velkého úhlu zkoušel překvapit Andersena. Nedvěd. Petr Nedvěd, Dánové jsou v plném počtu, ale Žemský dává gól. Tomáš Plekanec. Český tým vede 1-0. Jsem chtěl říct, že to tam zase míchají až do kuchyně, že tam není jediná střela od modré čáry. Nakonec to zaplať pámbu vyšlo. Podívejte se, jak ale Žemský tam sjel po levé straně, dostal tu přihrávku přesně na hůl, stačilo nastavit. Vede po dvou třetinách nad Dánskem 1-0 a Storm se nakonec nedostal k zakončení jenom díky tomu, že měl zablokovanou hokejku. Ale teď pozor, ještě Storm po druhé a ten puk se odkoulel vedle pravé tyče české branky. Puk je stále ve hře, rozhodčí stále vidí jeho pohyb, takže nepískají přerušení hry, to českému týmu samozřejmě vyhovuje. A nakonec Michal Frolík a střela, kterou se prezentuje Petr, tenkrát je to gól, Češi vedou 2-0. Tak on to umí a jak ho známe, podívejte se, jak tam čekal na své pozici, na bližší tyč, překonal Andersena. Ale podívejte se, jak dlouho a pečlivě číhal na svoji příležitost. Lars Eller vyhrál v hazování, Nielsen, Larsen, Eller a tady bude Zdeněk Kutlák. Zdeněk Kutlák a tohle byl nepříjemný zákrok Janika Hansena. Zdeněk Kutlák zůstává u mantinelu. Ta powerplay Dánska skončila velmi záhy. No, český tým ani tentokrát zahajovací utkání na světovém šampionátu neprohraje.